tady jsem lezl ještě docela v klidu. Ale hned za rohem, při pohledu na závěrečnou pasáž k Riváně, to už dál nešlo. Je to tak? Mám strach z výšek a zároveň rád chodím do hor. Jde to vůbec dohromady? Pokud máte stejný problém, nebojte, nejste v tom sami. Tohle je můj příběh o tom, jak jsem se naučil se strachem z výšek žít a i když mě pořád někdy děsí, postupně a pomalu nad ním vyhrávám. Musím se přiznat, tohle video mělo být původně o něčem jiném. Komu výšky nedělají dobře, ten ví, že se na výlet do hor chce vždy dopředu pořádně připravit. A i já chtěl vědět, co mě čeká při výstupu na Riváni. Nemohl jsem najít žádné video, které by ukázalo ty nejtěžší pasáže z celé cesty. Tak jsem se rozhodl, že to natočím sám. Třeba to někomu pomůže. Takže během povídání uvidíte můj výstup z první osoby. I když už teď asi tušíte, že jsem až na vrchol nedošel. Vždycky se sám sebe ptám, kdy to u mě vlastně začalo. Jako malý jsem výšky sice nemusel, ale nepamatuju si, kdy se z toho stal vyloženě problém. Obavy nebo opatrnost, třeba na okraji převisu, má vlastně každý. Ale kde je ta tenká hranice mezi normální reakcí a strachem, který vás paralyzuje? No, jednou to člověk na sobě prostě pozná. Třeba u mě. Normální chodník na kraji skály, ostatní jdou jako nic a mě se málem zastavil tep. Od té doby jsem se všem vysokým místům vyhýbal. No a jelikož jsou hory vysoko, tak jsem si dal vlastní stopku i pro ně. Jaká škoda. A jak to v životě bývá, čemu se člověk nejvíc vyhýbá, to se mu nakonec samo postaví do cesty. A tak přišla pozvánka na přechod hřebené Malé Fatry. A vlastními slovy tenkrát, já blbec, do toho šel. Z našeho treku si pamatuju jen dva pocity. Drž se hůlek a bože, to je nádhera. A uvědomil jsem si ještě něco dalšího. Když na to nejsem sám, je to mnohem snazší. No a právě tenkrát jsem si hory z celého srdce zamiloval. A proč? Stačí se rozhlednout třeba tady. Při našem stoupání se pomalu objevuje Rivánský žlab a taky jeden z nejkrásnějších výhledů na vrchol. No, je čas vyrazit nahoru. A já už v tomto momentu, když vidím tu ostrou špičku, začínám být trochu nejistý. Každý, kdo se pere s výškami, to má určitě trochu jinak. Někomu je zle, už jen když se podívá nahoru, někdo je celou dobu v pohodě a jen některá těžká místa ho takzvaně seknou. Pro mě je tato cesta prozatím úplně v pohodě. Ale vím, že problémy přijdou, pokud budu na skále, kde už nohy nestačí a vedle je nějaký prudký sráz. A to je přesně finální část vrcholu k Riváně. Ale v pohodě. Pár let zpět bych nevyšel ani na rozhlednu. Člověk se s tím časem a postupně naučí pracovat. Jakmile cítím, že strach začíná přebírat kontrolu, snažím se to rozdýchat a zjistit, jestli můžu dál. A zkouším se hlavně vyhnout úplnému ochromení, které někdy prostě může přijít. Právě proto je tak důležité nebýt v horách sám. Když máte někoho vedle sebe, kdo je zkušenější a chápe, co prožíváte, všechno je jednodušší. Díky tomu jsem si uvědomil, že tato moje slabost
je vlastně dar. Není to jen překážka, ale něco, co mě učí soustředit se na každý okamžik a každý krok. Protože i když někdy nedojdu až tam, kam ostatní, o to víc si užívám ty cesty, které zvládnu. Vám všem, kteří to máte podobně, přeji, abyste našli sílu a zkusili s tím opatrně, krůček po krůčku bojovat. Protože hory umí lidem obrátit srdce úplně na ruby. A jak to máte s výškami vy? Pokud se s tím taky potýkáte, budu moc rád, když se podělíte o své příběhy v komentářích. No a díky Zuzce pro vás záběry z vrcholu nakonec přece jen mám. Tak se nahoře snad třeba jednou i potkáme. Ahoj a uvidíme se u dalšího videa.